Vítejte, vážení a milí protiproudaři, protiproudníci, nepodvolení. Dnes je s námi člověk, o kterém opravdu lze říci s jistotou, že je nepodvolený a dokonce možná déle než většina z nás. Budeme hovořit s panem inženýrem Radkem Novotným. Vítá vás u nás. Děkuju a děkuju všem, kdo vůbec sledujete něco podobného jako nepodvolené. Já děkuji za tuhle poznámku, je důležitá, protože my budeme hovořit o něčem životně důležitém. Tak pojďme na to. Pane inženýre, většina lidí, kteří nás teď sledují, ví, že budeme, nebo vědí, že budeme mluvit o vodě. Já bych připomněl, že člověk vydrží bez vody 3 dny a umírá v průměru. Nevím, jestli si to všichni úplně tak přesně uvědomujeme. Když tady byl před minulý týden pan inženýr Novecký, tak říkal, že jsou lidé, kteří si myslí, že elektřina vzniká v zásuvce. A mnozí lidé si myslí, že voda vzniká tím, že pustím kohoutek. Ono je to ale daleko dramatičtější. Já se zeptám jinak na začátek. Myslíte, že jste člověk, který o to bojuje desetiletí, několik desetiletí, že budeme u nás v naší zemi mít pořád dostatek vody a budeme ji mít v našich rukou? No, to je hodně dobrá otázka. To totiž záleží na nás a vlastně nad tím, co jste vy na začátku řekl. Strašně dlouho lidé vodě nevěnovali vůbec žádnou pozornost. Myslím, že generace lidí, jako jsem já a vy, ano, protože naši rodiče takhle byli vychovaní a naši rodiče tahali vodu v konvích, ale děti po roce 2000 neznají vlastně nic jiného než vodu z kohoutku. Stejně tak si pamatuju situaci, kdy mi nějaký novinář, když si řekl, že jsem posílal nějaké první rozsudky ohledně toho, že vodárenství se dostalo do rukou zahraničních koncernů protiprávně, říká, proč to řešíte? Jako na rovinu, kolik to dělá v rozpočtu měst, to té rodiny, jako, to oproti elektřině a podobně. Říkám právě proto, že teď to dělá tolik v tom rozpočtu a pokud to necháme, tak to bude dělat daleko víc v tom rozpočtu, to je jeden pohled. A druhá věc, to vy jste to tady řekl, říkám, zkuste si vydržet 3 dny bez vody a pak mi přijďte zopakovat tu otázku. Máte pravdu. Lidi tomu nevěnují pozornost, mladá generace tomu málo věnuje pozornost a je to problém, že média o tom neinformují. No tak a ten důvod nějaký je, že se to tak děje a neděje. Ostatně my se dostaneme k tomu, že vy jako člověk, který se o to intenzivně zajímá, jste byl i několikrát napaden a tak dále. To ale je jenom příznak toho tématu. Kdybyste měl říci, v jakém smyslu je ta voda vlastně pro nás nepostradatelná, co se dá říci, my víme, o energiích se hovoří a tak dále. Jak je ta voda u nás? Obecně to je jasné. Hovoří se o tom, že jsou oblasti celé na světě, kde voda schází, víme Indie, víme některé africké země a tak dále. Ale u nás je to, k čemu to vlastně je tak nezbytně důležité za tu vodu bojovat? Dívejte, voda je fenomén a je to něco, co se týká úplně vlastně každé oblasti lidského života, chodu státu a vlastně veškeré věci, na které šáhnete, tak ať chcete nebo nechcete, prošli nějakým procesem vody. Z hlediska nějakých odvětví a ekonomických pojmů, dobře, tak se můžeme bavit o odvětví zemědělství, průmysl, energetiky, kde všude potřebujete vodu. Prostě bez vody nevyrobíte energii. A pozor, bez energie nedodáte vodu. Ano. Ale stejně tak samozřejmě logicky zavlažování, logika dešťů, zadržení vody v krajině a zemědělství, produkce rostlin a živočišné výroby i
v podstatě všeho, co se týká lesů a tak dále, souvisí s vodou. No ale ono to souvisí i třeba s obranou státu. Ano. Ono to souvisí i s, v podstatě řeknu, s ekonomickým terorismem. Jo? Kdo zabrání nějakému koncernu, aby akcie v době, kdy jsme se bavili o tom, že tady existuje nějaký islámský stát, by se nějaký koncern rozhodl to prodat islámskému státu a vy nemáte kontrolu nad těmi akciemi těch vodárenských společností, tak za jakou formou ten stát má právo zabránit někomu prodat jeho vlastní majetek? Nemá žádné. No, no. Prostě voda je za prvé přirozený monopol. Přirozený strategický monopol. Když jste chtěl dobít Hrad, tak jste buď obětoval 300 tisíc svých lidí, anebo jste jim odřízl, ten Hrad jste odřízl od vody, což jako v tomto byli vynikající Římani. A ty vojáky prostě neobětovali a nechali je tam vyhladovět a hlavně vyžíznit. A v podstatě ten Hrad jste dobil za 3 měsíce, ne za 3 roky. Jo. To znamená, ta voda je fakt strategická. Ano. A pokud to, myslím si, že fakt jako 90% populace starších, já nevím, 40 let to chápe. Hmm. Ale spodívejme je, že to nechápou ti politici, kteří o tom rozhodují. To je ten problém. A no, k tomu se chci dostat jinou cestou. Já jsem se ještě chtěl zeptat spíš na to. Nestrašíme tady nějakým nebezpečím, že nebudeme mít vodu ve vlastních rukou? Nestrašíme tím lidi, že případně nám může majitel, který bude, který nebo majitel přímo, anebo provozovatel. Provozovatel, který je z jiné země, že třeba nám v nějaké situaci tu vodu vypne? To je dobrá otázka. To je v podstatě taková ta občanská záležitost, jo, která se týká fakt každého. V podstatě v tuto chvíli už poprvé Česká republika nějakou dobu zažívá problém se suchem. A s tím, že se už objevily nějaké omezení třeba průmyslové výroby z dodávky vody, protože prostě je nedostatek vodních zdrojů, něco se nahrazuje cisternama, což už samozřejmě je v podstatě nošení vody v konvích. A Česká republika je specifická v tom, že vlastně my tu nám ta voda z té republiky vždycky jenom odtéká. Jo? Sice to nespadne, ale pak teče rychle pryč. To znamená, zadržení vody v rámci republiky, v krajině je velký fenomén, který samozřejmě bude stát hodně peněz. A ten druhý pohled, jak se k tomu chová soukromník, tak soukromník má jedinou prioritu. A to je zájem majitelů soukromníka. A zájem majitelů soukromníka v této společnosti je opět jediný. A to je vyinkasovat z toho odvětví, co jde, a poslat to na účet toho majitele té firmy. A celý ten management, který tu práci kolem té vody v tomto případě dělá, má prostě za úkol toto splnit, a když to splní, dostane bonusy, a když to nesplní, tak okamžitě letí. Hmm. To znamená, ten pohled, který vy jste tady naznačil, že to má prostě strategický význam i z pohledu jako řekl, sociálního, jako, jo, nebo takové bezpečnosti, no tak ten samozřejmě je jeden, který se moc v médiích nehlásí, ale rozhodně je velmi důležitý. Já se nikdy málo kdy jsem, když se mě na to někdo ptali, že bych dělal, jako, co je z toho nejdůležitější, já říkám, ne, to je pucle. Když vezmete jednu část toho, už to není celý obrázek, když vezmete dvě, tak najednou zjistíte, že nevidíte ty další konsekvence. Takže vy jste to jste trefil velmi dobře. A řekněte mi, patří nám naše voda? To je taky dobrá otázka, protože pozor, voda není nikdo nevlastní. Českou vodu nebo vodu v České republice nikdo nevlastní. Mm-hmm. Voda je prostě záležitost, kterou tvoří jako příroda. Nevlastní ji, řekl bych, z ekonomických důvodů, protože kdyby třeba stát vlastnil vodu nebo města vlastnili vodu, tak jsou zodpovědné za případně škody nebo případně škody povodněmi nebo škody sucha a podobně. Takže tam je i logicky jako nějaký celkem logicky dáno, že za prvé ji nevyrábíme a za druhé je tam i tenhle pohled. Ale voda je spravována jako taková státními podniky povodí, jednotlivých povodí velkých, povodí Labe, povodí Odry a podobně. Toto naštěstí politici v 90. letech nesprivatizovali, i když i tyto tlaky byly. Mm-hmm. Jako říkám, zprivatizovali a velmi bych udělal jako ty uvozovky, protože to, co se dělo, k tomu se asi dostaneme,
nemá s privatizací dost často nic společného. A to je jedna věc. Voda není prodaná, ale dozor mezi lidi je to rozšířená myšlenka. A je to záměrně rozšířená myšlenka lidmi, kteří to právě vyvedli do rukou těch koncernů. Protože v okamžiku, když si člověk řekne, no jo, tak když jsme tu vodu prodali, tak už nám ji nikdo neprodá zpátky. To prostě nejde, to je nevratný proces. A to je záměrně mezi lidi šířené tak, aby lidi vlastně rezignovali na to, že je možná nějaká náprava, protože si vlastně řeknou už jenom podvědomím, prostě já bych to nikdy neprodal, takže to a samozřejmě ty koncerny nikdy neprodají. Mm-hmm. Takže to je jedna věc, voda prodána není. Pak v tom režimu správy vody je vodní zdroje voda. Pak musíte mít trubky, infrastrukturu, kterou tu vodu dovedete do nějakých vodojemů, čistíren, upraven. A pak je rozvedete vodovodníma trubkama k občanům, průmyslovým částem, které ji využívají a podobně. Ti s nějakou formou použijí a zase ji kanalizací přes čistírny odpadních vod, pokud je vůbec postavíme, pustí zpět, vrátíte přírodě zpět. Ano. A celý ten režim té infrastruktury z 90% taky není prodaný. To si taky lidi myslí, že jako, nebo dost často se to tak nějak šíří, no, prodali v studny, co s tím? Studny taky nejsou prodané. Je prodané nějak 10%, to je Severní Morava a myslím Berun. A Severní Morava je... Tam je to skutečně na Severní Moravě prodáno. Jo. Tam prodali jak prodej vody, jak tu pozici toho prodejce vody, tak i ty infrastrukturní trubky. Jak se to mohlo stát? Měli na to vůbec právo? Já si myslím, že by tohle to mělo být dávno vyšetřeno a bylo by prokázáno, že právo na to neměli, protože prodeje těch akcí probíhaly za šílených podmínek, kdy akcie, které hodnotu měly třeba 4 až 4,5 tisíce, někdo prodával za 180 korun. Mm-hmm. Zastupitelé byli, část z nich byla ohloupená, část z nich byla podvedena, část z nich byla zkorumpovaná. Ano. A jestli si někdo myslí, že má jiné logické vysvětlení, tak ať ho přijde vysvětlit. Jako není jiné vysvětlení. Prostě nemyslím si, že všichni, kteří hlasovali pro, tak tomu tak jako byli v situaci, že věděli, o čem rozhodují. Mm-hmm. Ale dnešní problém této zastupitelské demokracie, která je tady nastavena, je obrovský v tom, že ti lidi nejsou za nic odpovědní. Mm-hmm. Hlejte, vy jenom tím odbočujeme kratince, ale mě to zajímá. Vy jste, abych tak řekl, nejznámější tady bojovník za vodu v uvozovkách, no. za tyhle věci. A vy jste ze Severní Moravy. Jak se mohlo stát, že jste to tam dopustili? Aby vám to pod rukama prodali. Čas je neúprostný a já jsem se k vodě dostal v roce 2001-2002 a Severní Moravu prodali v roce 1998-1999. Mm-hmm. To znamená, to já jsem vůbec netušil. Já jsem, prosím vás, jako každý občan jsem bral, že severomoravské vodovody a kanalizace jsou severomoravské vodovody a kanalizace a vlastní to kraj nebo maximálně jako nějaké velké města. Ano. A oni ty koncerny to udělali chytře. Oni nechali ty české názvy, oni tam někde dole vidíte nějaké logo, dokonce jeden koncern už ty logo svoje z toho stáhnul, aby to furt se tvářilo, že to je mm-hmm. moravská vodárenská, tak ty loga už tam nejsou tak velké. Mm-hmm. A prostě občané, kteří se narodili v roce 2000, vůbec neví, co se stalo v roce 98. Že jo? Mm. Takže tohle je, my jsme zdokumentovali Severní Moravu, jsme na to měli projekt, kde jsme zdokumentovali, jakou obce, teďka myslím Bohumín, Frýdek-Místek a Třinec, jak prodávali akcie. Máme na stránkách, to máme k dispozici, na stránka Nadačního fondu Pravda o vodě Severní Morava, když se tam najedete. A máme i přímo, jak rozhodovali, jak prostě se licitovalo, no tak ti nabízejí 750. Předtím nabízeli 600, tak zkusme zvednout cenu, ještě ne. A ne, dneska to schválíme. A bavil jsem se s některými lidmi, kteří v té době seděli na zastupitelstvu a říkali mi, no byl to tak, že se sebral jeden, který se sebral, šel dolů. Viděli jsme, že nastoupil do nějakého auta, za chvilku vystoupil s autem a šel s pytlíkem, se záčkem, s nějakým sáčkem. Přišel nahoru a předtím říkal, že neprodával a najednou prodával. Jako. Takže to mi fakt jako líčil jeden ze zastupitelů ano. v té době. Teď nedávno se k této problematice velmi dobře vyjadřoval, nebo dobře, pravdu říkal senátor Čunek, který konstatoval, že za ním přišli do na radnici a že takhle postavili před něho
jako kufřích s 10 milionama a s tím, že má prodat akcie Vodovodu a kanalizace v Vsetíně. No, takže jestli se to dělo ve Vsetíně, a on to sám říká na rovinu, že je přesvědčen, že se to dělo všude, kde se prodávaly akcie nebo Vsetín. Takže odpověď na vaši otázku je, v té době jsem se tomu nevěnoval, protože jsem o tom nevěděl. A v době, kdy jsem se tomu začal věnovat a rozjelo se tohleto, tak jsem to na to začal... Nebylo. To bylo právě ta Severní Morava, to byl takový ukázkový proces. Jo. A my jsme pak zjistili, co se děje v roce 2001 a 2022 a začali se... Já jsem začal 2002. Ne, pojďme tedy zpátky k tomu, my se k těm korupčním věcem kolem vody určitě za chvíli dostaneme, ale my jsme skončili u toho systému, u toho procesu vlastně. Říkáme vodní zdroje, trubky, čistírny, spotřeba a opět kanalizací zpátky. Co tedy vlastně ty koncerny zahraniční v tomto cyklu drží? Výborná otázka. Až na konci totiž celého toho odvětví tečou peníze. Do té doby do toho sype jenom stát nebo obce peníze, protože musí postavit ty přehrady, musí postavit ty vodojemy, musí postavit ty převody těch vod, regulovat řeky a tak dále, pak musí postavit tu infrastrukturu. Čili to trubky a všechno. A to všechno stojí peníze. To o to samozřejmě žádný koncern nemá zájem, protože do toho se musí investovat. Až na konci, když dodáváte tu vodu, tak z toho peníze tečou od těch občanů. A od těch občanů tečou ve vodném a stočném. A v okamžiku, kdy ovládnete jako kdyby provoz těch trubek, to znamená oddělíte neoddělitelné, dodávku vody od studny, ano. To je geniální. Jako je, v podstatě jako na rovinu je to geniální, protože jako soudný člověk řekne, to bych normální člověk neudělal. Jako jo. Postavil byste si k své vlastní studni někoho, kdo vám z ní bude prodávat vodu s tím, že mu budete platit i zisk? No, to je přesné, ano. Ne, jo, takže když to neuděláte vy, neudělám to já, tak proč to dělají politici? A už u toho, o čem jsme se bavili předtím. To znamená, koncerny z 90% v České republice, nebo tam, kde ovládli ten prodej vody, tak ovládli prodej vody. To znamená provozování infrastruktury. Tu infrastrukturu oni si pronajeli na 30 let, většinou za odpisy. To znamená, dostáváte zpátky ve splátkách postupně to, co jste původně do toho investoval. Na to nemáte šanci vydělat nic, za 40 let dostanete v původní investici zpět. A ten barák znovu nepostavíte za stejné ceny za 40 let. Jo? Takže a to... hlavně stárne. Jo? No jasně, ano. To je přesně ono. Stárne. Prostě vy musíte financovat veškeré investice, obnovu. Opravy. No, opravy ještě dobře. Žárovku si ten nájemník vymění. Ale když vám teče prostě, nebo rozpadnou se okna, tak to je velká oprava. To je velká investice. To už financujete jako vlastní. Ano. To znamená, ty koncerny přišly, a oddělili neoddělitelné. Přišli takzvaný, tomu říkám provozní model, já tomu říkám provozní tunel. Paní Švihlíková to nazývá dobývání renty. Jo? Takže si každý může dosadit to, co mu sedí podle jeho vlastního naturelu. A princip je postaven prostě tak, že stát zprivatalizuje se zisky a ze stát měli se náklady. Mm-hmm. Stát jsme my, občané. Ano. To znamená veškeré investice. Kolem všechno jde za námi. Zaplatí člověk, občan. Každý z nás. A zaplatí to jednak ve vodném a stočném, a pak druhá věc, kdy si to neuvědomují lidé, zdaní. Protože v okamžiku, kdy z toho systému, který potřebuje peníze, odtéká dost velký objem, kdy si to bude ještě 2 miliardy, a to se bavíme o oficiálních penězích, jo? To znamená o zisky zdaněných ziscích, tak ročně, dneska je to 1 miliarda, tím, jak jsme začali vyhrávat soudy, tak se nám to podaří, se nám daří postupně vodárny vracet, oni snižují ty zisky. Otázka, jestli si to nevytahují nákladově někde jinde, to teď tady nebudeme rozebírat, ale podstatné je, že se oddělili zisky od nákladů. Mm-hmm. Zisky přešly a peněžní, kdo kontroluje peněžní toky, rozhoduje o všem. Ano. A jestliže ty města vlastní infrastrukturu, ale nemají na to, aby generovali zisk a dostávají zpět nájem v hodnotě odpisu, tak to zastarává ta infrastruktura. Evropská unie odmítla tenhle ten systém financovat, řekla, prostě my nebudeme financovat. Dokonce i Brusel, no, to vlastně, je dobrý, protože vlastně i Německo se do toho pustilo, Francie, jak jste říkal. No, ale ti předtím a právě proto to převzali zpátky, aby si zjistili, že ty trubky prostě potřebují investici třeba na 60 let, ano. Nebo 120 let. Jo, a to vám žádný soukromník neudělá. Když vám plovu s váma na 10 let,
tak za 10 let z toho vydojím, co se dá. To slovo vydojím tam fakt patří. Ano. Protože moje priorita není nic jiného, než prostě dostat ty peníze na svůj účet. Ano. A vím, že za 10 roků tam už nemusím být. Ano. To znamená, to je celkem jasné, jestli to je 20 let, 30 let, to je jedno. Když potřebujete dělat investici do čistírny do Prahu, tak ji budete dělat, aby ta čistírna jela třeba 60-70 roku, protože to je obrovská investice. No. Čili jinými slovy, kdybych to shrnul, my občané platíme všechno. Co všechno. Všechno od okamžiku, kdy se nadechne. Kdy z nebe spadne déšť a dostane se do toků, to je stále zdarma. Mimochodem, pomlčka, jsou zdaněny studny? Zatím ne. Zatím ne. Spoplatněny ani zdaněny zatím nejsou, ale pozor, radši o tom nemluvte, protože nějakého politika, který dojde nějakým školením od nějakého koncernu, by to mohlo napadnout. Já myslím, že to slovo zatím je tam velmi důležité. Konec pomlčky. A všechno ostatní tedy jde z našich daní. Všechno platíme. Z daní nebo ve vodném stačném zaplatí? No jasně, prostě jde to z našich peněz. Zisk generuje někdo jiný a my mu to znovu ten zisk platíme. Zisk mu zaplatíte v tom vodném stočném. Vodném stočném, samozřejmě. Vysvětlete mi, proč vlastně se začalo zvedat DPH u vody, které bylo v 90. letech někde na 5%. Dívejte, to se tam... DPH, to je čistě politická záležitost. Jo? Řeknu na Slovensku no, DPH. No právě. To je čistě politické... Stát si z toho vytahuje. A nebo se to hodí před volbama. Slováci mají DPH 20 korun a mají cenu vody levnější než my. Jo, 20%. 20%, my máme, teďka máme 12. Když teklo sociální demokracii do bod, tak byla v koalici s ANO a myslím, tam byla to tiché podpora komunistů, tak přišli a snížili DPH na 10%. S velkým humbukem. Jo, snížím vám cenu vody. Jenomže oni snížili DPH a zapomněli těm koncernům říct, že když snížíme DPH, tak vy musíte snížit o ty 2% nebo o těch 5% tu cenu. A ty koncerny řekli, no tak jste snížili DPH, tak my si to zvedneme, to jako v tom nám nemůžete zabránit. Jasně. To znamená, stát snížil DPH, s velkým humbukem politici o tom mluvili, jaká to není prostě pomoc pro lidi. Koncerny, ale i ty městské vodárny, které potřebovaly peníze, prostě to nechali tak, to vůbec neřešili. A stát se připravil o peníze a museli vzít z jiného rozpočtu, z jiného balíčku. To znamená, prosím vás, DPH u vody je čistě politická položka, kdy politici před volbama rádi snižujou a 2 roky po volbách zase zvýší. Ano. Jinak, my to máme zdokumentované na stránkách, tak nejčastější politická strana, která zvyšuje DPH, je ODS a strany, které jsou v ní v koalici. Z druhé strany zvýšení DPH teďka z těch 10% na 12%. V té ceně, která je roli. Oproti, no tak jsou to koruny, 2 koruny, ale daleko větší, tam jsou samozřejmě vliv té energie a samozřejmě ty ziskové marže těch soukromých firem. Jako to je věc, kdy já říkám, jestliže já jako postavím barák a vy jako nájemce z něho prostě kasírujete 1 miliardu ročně a já mám tak, že za 40 let dostanu, tak jsem to pronajal prostě špatně. No. Jo, takže tady je největší problém. To DPH je, jasně. Je jenom politická hra. Ne, tomu rozumím, ale ještě možná předtím, než přejdu k tomu dalšímu tématu, proč jsou vůbec ty rozdíly mezi kraji a mezi okresy a cena vody, abych tak řekl, čili dobrá otázka. Stočného a vodného? Logická, velmi jako víte, v čem je dobré, že se ptáte logicky, že se ptáte tak jako klasický člověk, který prostě žije na normální a nemá prioritu a fokus zaměřený na to, co se s tou vodou děje. Cena vody je vždycky odvislá od toho, jak blízko je zdroj, jestli ho musíte přečerpávat do kopce nebo vám teče z kopce, jestli se k němu, kolik vás stojí vlastně ty náklady, které jsou spojené s tím, že tu vodu někomu dodáte. A samozřejmě, i s tím, jaký zisk si stavíte, vyinkasujete. Napijte se, na zdraví. To znamená, v okamžiku, kdy máte Vysočinu, kde je malá hustota obyvatel,
na tom konkrétním místě, musíte to tahat přes hory, je to daleko, tak to bude vždycky nákladnější, než když jste v jednom městě. Jasně. Znamená to, že vlastně ty cenové rozdíly jsou dány tou situací, kde vám to někdo dodává. Přesto mně někdy je nejasné, že jsou tak veliké rozdíly. Nebo je mi nejasné, že když po velké kampani se začalo šetřit s vodou, tak cena vody zase stoupala dál. Na tom nastavu té infrastruktury se samozřejmě ta priorita té společnosti projeví. Jestliže je priorita a je to městská společnost, tak na rovinu, co je prioritou politika, který sedí na městě? Být znovu zvolen. To znamená spokojený občan, obnovené trubky, aby tam neměli opravy, aby neřešili to, že jim tam neteče voda, případně vyčištěná voda, případně pěkná voda v řece a tak dále. Prostě taková ta obliba, jo? Která je dána tím, že on musí zainvestovat do těch trubek. A ty trubky na rozdíl od lok na fotbalových stadionech a na tenisových kurtech Roland Garros, prostě těch reklam, nejsou vidět. Vy to vidíte jenom tak nějak podvědomě, že jdete a voda je chutná, voda je dost, není problémy, neobjevují se výpadky s vodou a tak dále. To znamená, tady je to dané tím, že starosta nebo ti zastupitelé chtějí, aby ta vodárna prostě prioritně fungovala, proto ty peníze reinvestovala v tom vodárenství. Mm-hmm. Když to ten koncern, ten má tu prioritu toho zisku a jemu ten stav té infrastruktury v podstatě až tolik jako nevadí, protože on řekne těm městům, no tak máte tam problém, tak se to vyřešte, my vám prodáváme jenom vodu třeba. Jo? Ano. A ty města v tu chvíli musí přijít a z vlastních rozpočtů omezit jiné aktivity a postavit tu infrastrukturu. A pak ten koncern řekne, no jo, ale víte, to pro nás není moc ekonomicky výhodné, my si to od vás pronajmeme za nějaké symbolické nájemné, 1000 korun, 5000 korun, jo, a podobně. To znamená, oni nedostanou ani ty odpisy dost často. Jasně, jasně. A tohle, když se zjistíte, tak je to šílené. Ale bacha, když si to uvědomujete, že to takhle funguje 20-30 let, tak jaký stav té infrastruktury je? Ano. To, tady se bavíme o velkém, jako velkém riziku. To ano. Fakt zdůrazňuju. Něco, co proběhne jednorázově je, a je to průser, už nemůžeme brát, že to je na druhou, nebo to už jako nabíhá do spirály a exponenciálně riziko roste, v jakém stavu ta infrastruktura je. Uhum. A ona nebyla dobrá, ani když jsme ji přebírali po tom režimu 89. Jo. To znamená, rozdíl v cenách je daný jednak tou, řeknu, geologickou pozicí a dostupností vody a tak dále. A pak i tou prioritou, protože samozřejmě ten koncern řekne, kolik a tolik peněz toho chci, zařiď to tomu řediteli. A ten ředitel to prostě zařídí, protože ví, že ti lidi to koupit musí. A když mu tu složenku, když pošlou tu složenku, on to nezaplatí, tak on ho odstřihne. Jo, takže asi ty lidi, my jsme ještě k tomu takový jako povolný národ, bych řekl já, až nezdravě, hodně nezdravě. Tak ti lidi to prostě zaplatí a řeknou si, no to je, a jdeme si zanadávat v hospody. Jo? Jasně. Takže tohle pochopili v té Francii, pochopili to v tom Německu a začali to převírat zpátky, protože zjistili, že pro ně je daleko lepší, když tu vodu, když si ty peníze od těch lidí a případně od toho státu prostě vrazí do těch trubek a nehrozí to, o čem teďka já. No, vy jste začal před už vlastně víc než 20 lety na pohled takový donkichotský boj s těmi koncerny a se státem, s našimi politiky. Já bych si o tom rád s vámi teď povídal v té druhé polovině našeho rozhovoru. Takže pojďme na to. My všude vidíme ty reklamy Veolie, vidíme reklamy dalších koncernů v médiích, která určitě nebudou psát o tom, že ten koncern tady dělá něco špatně. Nebo že je špatně, že vůbec tady je a vyvádí peníze od nás, které by se mohly reinvestovat do těch zařízení. Vyvádí si je ven. Je to problém ve všech možných oblastech, ale bankovnictví a všude, ale tady jsme si řekli, že jde o vodu, že jde o něco, co je absolutně životně
důležité, protože když někde praskne potrubí, tak tam přijde ta cisterna, o které jste mluvil, ale představa, že popraská to potrubí všude, těch cisteren nebude tolik a lidé začnou opravdu žíznit, to vůbec nikoho nenapadne. Ale já myslím, že to je velmi možný scénář, pokud se nebude s tím něco dělat. A vy jste proti těm koncernům najednou zahájil boj. Proč? No, pozor. Já když jsem do toho vstupoval, tak já jsem v žádném případě nebral, že koncern je něco špatné. Mm-hmm. Něco jako VW a Škodovka. Jo? Prostě jsem říkal, dobře, my máme tady Škodovky a když by přišel někdo jako je VW nebo jiný, nebo Toyota a prostě přišel jako strategický investor, tak prostě to může být i jako ku prospěchu té věci, protože opravdu přinese něco, co tady potřebujeme. Ale samozřejmě je to o tom, kde ty peníze končí. To se vyplynulo až postupně. Mě udivovalo to, a vlastně to, co mě přivedlo k tomu, že jsem o tom začal mluvit, ta naivita, hloupost, proradnost a korupčnost těch politiků. Jo? Protože a samozřejmě vždycky se objevily i rozumné politiky. Jo? To za chvilku se k tomu dostaneme, rád bych jako zdůraznil, že půlka republiky se podařila ubránit a v roce 2006 jsme zastavili uzavírání dalších provozních smluv v České republice. To znamená 2006-2007, pak už to prostě dál tím šíleným systémem, kdy koncern ovládne vodárnu městskou skrytě protiprávně díky politikům, díky kolaboraci politiků a díky korupci podle toho, co jsme se dozvídáme jako čím dál tím víc, tak jednoznačně v některých případech především ta korupce tam byla, protože soudný člověk to neudělá. Jo? Takže motiv je za vším hledej peníze. Ano. A v okamžiku, kdy se bavíme o tom, co nás nastartovalo, nebo co startovalo tu myšlenku, tak bylo to, že vlastně v první fázi já jsem člověk, který dělal akvizice fuze společností. To znamená, já jsem člověk, který nemá a priori nic proti koncernům, který mají nějaké racionální jádro, což třeba si myslím, že kdyby Škodovka toto neudělala a nešla k nějakému koncernu, který se prostě u ní ucházel, tak už tady neexistuje, jako neexistuje Daewoo, nebo neexistuje Avia, jako neexistuje Liaska. Jo. Takže tohle není jako a priori proti nějakým zahraničním koncernům. Problém je, že tady přišly koncerny, které nebyly strategický investor, protože to jsme vysvětlovali v tom režimu, že investici si nechte a já si vám jenom peněžní toky a zisky. Tak to jako, to já jsem odhalil v rámci toho, že jsme dělali vlastně poradenství pro přiveřejné soutěží na vodovody kanalizace Prostějov, kde my jsme organizovali jenom soutěž, my jsme nedělali žádné výběrové řízení, a, nebo tak organizovali jsme výběrové řízení, ale nedělali jsme vyhodnocování, to si politici vyhodnocovali sami. Ale z těch nabídek bylo jasné, že ta nabídka je postavena tak, že prostě to ovládne ten koncern, ty peněžní toky a infrastruktura zůstane. A když se začalo diskutovat o tom, že by tam byl poměr na zisku nebo něco takového, tak to se koncernu moc nelíbilo. Jo? Mm-hmm. Takže tam já jsem poprvé začal cítit, že tohle není VW. Jako. Yeah. A pak jsem udělal rozbor pro celou Českou republiku. Zjistil jsem, že ty koncerny začínají potajmu skupovat akcie vodáren, kdy je nebylo možno legálně nabít. Mm-hmm. A města to schvalují, jak na běžícím pásu. No a tehdy jsem to oznámil na ministerstvo zemědělství a za 14 dnů na tom zhořelo auto i z garáží. Takže jsem pochopil, v tu chvíli se to teda narovno přestal být pro mě nějaký biznis a začalo to být osobní, protože v okamžiku, kdy jde o vodu a ještě jsou ochotní za to, že někde napíšete pravdu, likvidovat, jako zastrašovat lidi tím stylem, tak jsem řekl, tak to teda ne. No a samozřejmě jediný, odkud mohl jít ten zdroj, že jsem začal na to upozorňovat, je ministerstvo zemědělství. Ano. Takže tam jsem, ministerstvo zemědělství, ministerstvo vnitra, ministerstvo financí. Já jsem to poslal na tři ministerstva. Takže někdo z těch tří to prostě pustil. Tím pádem je jasné, že tam je nasazený červík, jako trojský kůň. No a tím vlastně začala celá ta anabáze, která byla postavena na tom vysvětlím politikům, že to je problém. Poslali jsme analýzy nebo rozbory, jak ty koncerny postupují, že nedodržují nějaké vodné stočné, inflaci a sliby a nikdo na to nereagoval. Takže pak už se teda ve mně budil naštvaný občan.
a jako možná to zní divně, ale fakt jako takhle to začalo, že ano. Já jsem se fakt naštval, jednak jsem říkal, já se doma nebudu bát, tak jako to ne. Pak bylo jako ideou vodu a prostě já tu mám tři děcka. A pak třetí bylo jako, jak to, že to děti se neřeší. Jako. Ano. No a to byl vlastně samozřejmě k tomu ekonomické vzdělání plus jako racionální uvažování, právní znalost, jo, ale tady vlastně v první fázi začalo být to, že podle mě šli do toho úplně špatně v tom, že zkusili jako gangsterské praktiky. Takže v tu chvíli jsem říkal, svinstvu se ustupovat nedá. Vás napadli ostatně ještě víckrát, dokonce se vás pokoušeli korumpovat různě a tak dále. Dívejte, když to nejde po dobrém, zkoušíme, ne po zlém, zkusíme to po dobrém, to cukr a bič. Já se tomuhle tomu jako na rovinu už dneska neříkám směju, protože zkušenost je to nepříjemná. Když vám přinese policajt obálku a sdílí vám jako obvinění, že jste korupčník, největší korupčník České republiky, na něho koukáte a zeptáte se, vidím 50 milionů, že jsem požadoval. A já říkám, a jaké to je měně? Protože mě zajímalo, jak, když už si mě teda ocenili. A on říká, vy si z toho děláte nějakou prdel. Já říkám, no tak body bych si nedělal. Já fakt chci vědět, jestli tam dali aspoň eura. Jako, jo. Jo. Takže tahle ta komunikace za 19 dnů to státní zástupce zrušil. Ale mezi tím probíhal mediální masáž. Ano, jo, v médiích, jako prostě všechno jsem, to, já jsem koukal, co jsou schopni. Někteří lidi šli na jinou stranu chodníku. Jiní mi řekli, pane Novotný, začínám vás sledovat, protože tohle je jasný důkaz, že prostě jdete dobrou cestou, už neví, co s tím. A já říkám, pro mě to je důkaz o tom, že máme pravdu. Ano. Vlastně veškerá ty aktivy proti mně dokazují, že máme pravdu. A že hlavně, že jdeme dobrou cestou k té nápravě. Protože kdyby je to neohrožovalo, kdyby to neohrožovalo rozpad toho parazitního systému, tak nemají důvod. Tak se mi budou smát. Ano. Na valných hromadách jsem to viděl. Jo, bývalý nebo dnešní ředitel. Generální ředitel, pan Bernard, tehdy ředitel vodovodu a kanalizace, mi říká, pane Novotný, stojí vám to za to? A já říkám, jo, soudy byly ještě daleko. No, to se k tomu chtěl dostat. A já říkám, právě. Ano, ano, stojí. Protože když se nebudeme bránit, tak prostě budou tam nám tady prostě jezdit gangsteři v limuzinách a když se jim prostě rozhodne, tak nám tu hru zastaví. Vy jste jeden z mála příkladů, mě to až skoro šokuje. Že někdo se začne věnovat té legální cestě, obrátí se na soudy, nejprve prohrává a potom začne vítězit dokonce tak, že v jednom výroku ústavní soud konstatuje, že nejvyšší soud, který vám to shodil, jednal protiprávně. Řekněte mi, co to bylo za tu a co to je za tu anabázi soudní, kterou ostatně, jak jsem pochopil, vy platíte ze svého. No tak jasné, to, jako to vám nikdo nezaplatí. Jo. Dívejte se, v republice máme tři moci. Výkonnou, jako klasickou výkonnou, dejme tomu zastupitelskou, pak máme justice, policie a pak máme zákonodárnou. A já jsem začal u toho, že jsem prostě se obrátil vlastně na všechny, kromě té policie a soudy, to jsem začal zjistit, až když jsem zjistil, že stát to nechce řešit a ti zastupitelé to nechcou řešit, jo. Tak mi nezbývalo nic jiného, než prostě, jak jsem říkal, dobře, tak prostě vyhrajeme, teď to je evidentní, že se to rozkrádá, tak vyhrajeme soud. No, jenomže hezky se smějete, protože to je realita, kterou já jsem, prosím vás, já nejsem, jak jste říkal, Don Chichot, to rozhodně ne. Já samozřejmě peníze netisknu, všechno počítám, ale prostě věděl jsem, že jiná cesta, než přijít z rozsudky a potom těmi rozsudky prostě opravdu bouchat do stolu a když to nepůjde, tak prostě ty lidi, kteří je nerespektují a nechcou řešit, odstavit, dá to vědět lidem a odstavit tyhle ty lidi pryč. Ano. A tu nápravu prostě zjednat opravdu tlakem ze spodu a i z hora. Ale bez rozsudku v rukou můžu říkat cokoliv a vy budete říkat, no jo, ale ten mi říkal tohle. A tady ten poradce říká toto, tento ekonom říká toto. A když se na to podívám, nerozumíte tomu, ani nemůžete, tak až ten soud projde ten proces, tak pak jako ten rozsudek už má nějakou váhu. No a šílená zkušenost byla, já jsem si myslel, že za 5 roků mám vyhrané soudy, přijdu na ministerstvo, oni mě tam poobjímají, řeknou, že jsem zachránil stát a začnou to řešit a já půjdu chovat psy zase zpátky, jako nebo budu se věnovat tomu, co mě baví, jo, tehdy a tak dále. No tak bohužel
Narazili jsme na soudkyni, to klidně řeknu, soudkyně Klimešová v Brně. Teď se mluví o soudu v Brně, tak já říkám, tohle je prostě fakt jako ostuda české justice, která rozhodovala vodárenskou kauzu, takže nám dala za pravdu, blbě to zdůvodnila, šlo to na vrchňák, vrchňák jí to vrátil, zrušila celý rozsudek, dala protistraně za pravdu, dala to na vrchňák, my jsme se odvolali, vrchňák jí to vrátil, a když to vracel po třetí, tak jsem říkal, prosím vás, proč to vracíte? Vy ta paní to není možné, aby to nebyla schopna posoudit, ona to dělá záměrně. Nebo advokáti říkají, že ne, že to je prostě neznalost. Já říkám, dvakrát opakovaná chyba není neznalost. No. To prostě už tomu nevěřím. Tak i to ten vrchňák nakonec odebral. A rozhodl to sám. Ve váš prospěch. Ve náš prospěch, ano. Ale to jsme museli projít. On to dal, ne, on to dal jinému soudci, který rozhodl ne za 5 let, ale za 3 měsíce. Dal nám za pravdu, pak tam došlo ještě nějakému dovolání v rámci nějakého zdůvodňování, takže ještě jednou. Ale celkově to potom potvrdil ten vrchní soud, že máme pravdu a že ten soud se to posoudil. A co to bylo za kauzu, v níž naopak vrchní soud vám za pravdu nedal a pak musel... nejvyšší soud nám za pravdu. Pardon, promiňte. To je druhá kauza. Řekl jsem se. Ano, to je nejvyšší soud. Těch žalob, prosím vás, já jsem měl podaných asi 20. Protože byly situace, kdy jsem dokonce musel něco stavovat, protože jsem neměl finance. Já jsem prvních 10 roků jenom prohrával. Protože ty soudy na té nejnižší úrovni, našel jsem soudkyni, která mi při jednání řekla, že, jak mi to řekla, vy jste takový komunistický kapitalista. Jako, já jsem říkal, že žádám o zaprotokolování toho názoru, on říkal, to ještě bylo mimo jednání. Jo. Říkám, no tak vím, proti komu sedím. A v tu chvíli, když platíte ty právníky a platíte jejich strašný právníky, tak je to fakt jako hodně peněz. Jo? Ale věděl jsem, že to mi i můj právníci řekli. Pane Novotný, dokud nevyhrajete ústavní soud, tak nemáte šanci. Tady ti soudci dole, jako, oni tomu nerozumí. Někteří tomu rozumět nechcou, a někteří tomu velmi dobře rozumí. Jako. Takže jsme se dostali až k tomu, že jsme došli v jedné kauze. To byla taky vodárenská kauza, tam je totiž šel ten proces a my jsme napadali každý krok toho procesu. Mm-hmm. Protože jsme věděli, že když to dokážu v jedné kauze, toto bylo protiprávní, toto bylo protiprávní, tak řeknu, podívejte se, a tady máte dalších 20. Tady máte precedenční rozhodnutí pro to, abyste mohli bránit ty vodárny legislativně, dodržováním, prosazením dodržování zákonů a vyhnat ty darebáky ven a hnát ty, kteří jsou za to zodpovědní, k odpovědnosti. Ano. Proto jsem věděl, že musím mít tímhle tím step-by-step systémem a jeden z těch soudů rozhodoval, to je bývalý soudce krajského soudu v Ostravě, on se pak stal soudcem nejvyššího soudu a já, když jsem viděl jméno Cileček, tak mi bylo jasné, jako jo, že to nemůže dopadnout dobře a oni fakt jako co mohli, to nám zhodili. Pak to došlo teda na ten ústavní soud. Ústavní soud řekl, že rozhodně je to pochybení, že to je soudní zvůle, že to nese praktiky soudní zvůle a podobně. Řekli, co mají udělat. Oni jim neřekli, jako, jak to mají hodnotit, ale co mají udělat, aby to bylo prostě posouzeno tak, že máte podle práva posouzený tu kauzu. Oni z toho vybrali 3-4 věci, místo z 10 vybrali 3-4 a řekli, při splnění těchto 4 nemá pravdu. No tak to už jsem já se usmál, dal jsem znovu ústavní stížnost a ten ústavní soud konstatoval, že tak toto je. Vy nejenom, že nerespektujete ústavní práva toho občana, vy dokonce nerespektujete ani ústavní soud. Jasně. Jo, takže tam jsme potom vyhráli, ale ten nejvyšší soud to vrátí zase na vrchní to, no a běžíme, dalších 5 let se běží, kdy teda ty soudy už jsme nic neprohráli, ale furt je to takové, že oni se dovolávají, ti politici se brání, protože oni ví, že jestli se to otevře jednou, tak z toho bude obrovský průser. Bavíme se o řádově o nějakých 30 miliardách v rámci celé České republiky, oficiálních zisků, jo, tam jsou i nákladové peníze a tak dále. Z druhé strany, prosím vás, peníze jsou, budou, nebudou. Ale voda tady musí zůstat v našich rukou, musí se vrátit do našich rukou a parazitní systém prostě musí skončit. Kdo má na to jiný názor, tak ať si fakt zkusí se nad tou vodou zamyslet, jako kde všude to používá. A já teď jsem měl sezení s jedním senátorem a on mi říkal, že petice nepodpořil, protože je nedůvodná, teď jsme to probírali. Korektní člověk, korektní diskuze. A v okamžiku, kdy mi řekl, že přesto jsem ho nepřesvědčil, já říkám, já vás nepřesvědčuju.
Já jsem chtěl slyšet vaše názory, co je netné, jako, co, jak, jak vidíte vy ty body toho, co my jsme navrhovali. V 7 z 6 jsme se zhodli, ve 4 ne. Dobré, OK, to je vaše právo. Je tam vaše názory na stránky, naše názory na stránky, lidi si vyberou. Udělám všechno pro to, aby ve vedení státu byli lidé nebo v těch zákonodárných orgánech, kteří pochopí, že ten zákon se netvoří pro to, aby se vytvořil zákon, ale aby to fungovalo. No jasně. Já jsem chtěl tedy rekapitulovat. Znamená to, že zhruba v polovině republiky máme už, nebo mají ty samosprávy a ta města. Město je vodárny, víceméně. A tak dále. Už to mají opět v rukou. Oni už to měli. Takhle to bylo v roce 2006 a teď už se nám daří postupně některé, které byly v rukou koncernu, pomáháme tomu, aby se vraceli. No a teď jak je vracet? Jo? Já myslím, že mnohé napadne, že vlastně, upřímně řečeno, mě by to v tomto případě ani nevadilo, že jde o vyvlastnění, že jde o, že cesta k tomu je vyvlastněním těch koncernů. Jaká je cesta k tomu, abychom to opět teda dostali do svých rukou? Ta cesta, to jsou vlastně 3 cesty, nebo kombinace 3 cest. První, tam, kde je to protiprávní, proč bych měl něco vyvlastňovat nebo znárodňovat. Znárodňovat, pozor, je rozdíl mezi vyvlastnit a znárodnit. Vyvlastnit je, že vám to vezmu za korunu, znárodnit, že vám za to zaplatím korektní cenu a maximálně se tam budeme dohadovat, jo, to myslím, aby taková, ale já říkám, ani jedna z těch cest jako není, protože většina těch případů je taková, že za prvé, buď je to protiprávní, a proč máme právní stát? Když si něco protiprávního, tak když mi někdo ukrade auto, nebo jezdí s mojím autem neoprávněně, tak mi ho musí vrátit. Aha. Takže to, ta logika, jako zjednodušuju to, jo. Ale velmi přesně. Ale stojí to nad tím, že proč jsme vyhrávali ten precedenční rozsudek, kde jsme zdokumentovali, že smlouvy uzavírané s koncerny byly uzavírané protiprávně, že byly navrženy těmi koncerny, že jsou neplatné a tak dále. To znamená, to je jedna cesta. Já nevím, to je to, co my máme v tom 10. bodu té petice Pravda o vodě. Máme to, jestli můžu poprosit, tak to potom dejme do toho videa nebo do toho rozhovoru. Prostě tohle to je tlak veřejnosti ze spodu na ty politiky. Musíte to řešit. A oni se bojí jenom veřejného mínění, voleb a rozsudku. Rozsudky máme. Volby jsou co 2 roky do Senátu, co 4 roky do sněmovny. Jsou tam i rozumní lidé, jako v té sněmovně i v tom Senátu, a potřebují pomoc. Jako, když tam bude víc rozumných, tak ta náprava je možná. Francie je toho důkaz. Jo? No a myslíte, že u nás, kde všechno se řídí rozhodnutím stranických sekretariátů, je možné spolehat na, abych tak řekl, 7 statečných v parlamentu? Nesmíte spolehat na 7 statečných. Musíte mít v tom napříč politickým spektrem. Musí se o té problematice se musí dozvědět tolik občanů, že tu petici nepodepíše. Teďka my jsme měli 15 tisíc, když jsme šli do Senátu. Když jsme končili v Senátu, už jsme měli 30 tisíc, teď máme 60 tisíc. Když tam bude 200 tisíc, tak to mi řekli i někteří ti senátoři, děláte to dobře, už teď se toho bojí, už jako jsou tam tlaky, chodí za náma lidi, kteří za náma normálně nechodí a každý na vás háže špínu. Já říkám, díky Bohu za to. Když mě darebák nechválí, tak je to asi důkaz o tom, že to děláme dobře. Ale proto sbíráme ty podpisy dál bez ohledu na to, že už jsme v tom senátu byli. Proto pomáháme těm rozumným senátorům. Proto já chodím na ty schůzky s těma jinými senátorama, kde prostě jim vysvětluju a pozor, tam jsme jako zjistili, že to není tak, že ten člověk je a priori proti. On jenom něco nepochopil, nebo nemá nějaké informace. Někteří ano, někteří jsou jasní, jo, jako ti pracují pro koncerny, ale tyhle tam nemusíme volit, volíme my. Ano. Takže náprava je možná. To, že stranický aparát, podívejte se, kde je stranický aparát KDU dneska. Ano. Všichni ví, o co jde. TOP 09. Všichni, už dokonce i v té televizi jako probíhá to, že TOP 09 je prostě strana, já teď nehodnotím, prosím vás, jestli taková nebo maková. Prostě, že jsou, že stejnak sublimujou do ODSky a ODSka už není ODSka. To víme všichni, no, že to je něco, co je jako takový, jako, já nevím, jak bych to nazval. ODSK je v podstatě převzatá strana, která se změnila v občanské hnutí, abych tak řekl, z dob, kdy se rozdělila
rozdělil občanské fórum, tak dneska je to hablistická strana taková. No. Ale nedá se nic dělat prostě. Jasně, z druhé strany se do parlamentu. Dostáváme se do problému, že pozor, v ODS jsem našel lidi, s kterými jsme bránili vodárny proti lidem z ODS. V ČSSD jsem našel lidi, kteří s kterými jsme jiném regionu bránili vodárnu proti lidem z ČSSD. Ano. Dokonce se spojovali lidi z ČSSD z ODS a s jinýma stranama, s těma místníma lidma, aby bránili tu vodu. Na regionální úrovni. Na regionální úrovni. A samozřejmě jsem narazil i na počet senátorů, počet poslanců, kteří se snaží té vodě pomoct. Takže není to ano. Tak. To znamená, a volíme my, to já vždycky zdůrazňuju, volíme my. Když budou ti lidi vědět, jak se ten politik v té problematice staví, že je 6 roků informovaný, že dostal rozsudky, důkazy, čísla, tabulky a nevím co všechno. A že říká, že všechno je vyřešeno, nebo se jich řeší. Což je nesmysl, protože já přináším půd nové rozsudky. Říkám, kdo to řeší? Nějaké ministerstvo? Ne. Jak to, že to řeší nějaký blázen Novotný? Teď toto by mělo řešit to ministerstvo. Určitě. To znamená, že člověk nahrazuje státní instituce, je jasně. Šílené. Vlastně. Jasně. A pane inženýre, hovoříte o třech cestách. Pardon. Pojďme si první jsem říkal, zákonná cesta, to znamená prosazení vymahatelnosti práva. Druhá, z ty smlouvy, tam, kde není podezření, nebo je podezření, ale nejsou důkazy, tak smlouvy jsou uzavřené na dobu určitou. 20-30 let, kdy se uzavíraly, v roce 20. Kolik máme rok? 24. To znamená, tam, kde je na 20 let, už to mohlo dávno skončit, nebo se 30 let, tak máme teďka období, kdy můžeme do 6 let spoustu těch smluv ukončit, a vzít si tu provozování zpět. Ano. Ta hodnota té provozní fabriky, to, co generuje ten zisk, ten 100 milionový leckdy, tak v okamžiku, kdy nemá kontrakt na provozování, je nula. Je záporná vlastně, protože to je likvidační hodnota fabriky. Musíte živit lidi, musíte prostě a nemáte pro ně práce, nemáte příjem. Ano. To znamená, nemusíme vyplácet 100 miliony a miliardy koncernům za to, že si vezmeme zpět provozování vodovodu. A ta třetí varianta, to je to, co přišlo třeba v Berlíně, tak ano, Severní Morava tam to prodali i s trubkama, tak tam hold budeme muset koupit ty akcie zpátky a nebude to levné, ale čím později to uděláme, tím to bude dražší. Mm-hmm. To znamená, tyto tři sesy jsou všechny legální, není to žádné vyvlastňování, že někomu něco vemu a podobně, nic o ničem takovém. Jestli tady máme demokratický funkční systém, tak by mělo fungovat první ta právní cesta. Protože ta je sice v úvozovkách nejdelší, ale není nejdelší v okamžiku, kdy já jsem to prošlapal. A pak ty smlouvy, když končí, tak kdo vám brání tu smlouvu neprodloužit. Jasně. Jo, to znamená, myslím si, že i vy jako občan like, bez toho, že byste o tom něco věděl, když se nad tím zamyslíte, tak dojdete k důvod, že chtěl bych vidět někoho, kdo mi bude zdůvodňovat, proč to nejde udělat. Řekněte mi obecně, po těch desetiletích boje, po těch desetiletích napadání, osobního napadání, žalob, kdy začínáte vítězit sice, ale že by se naše politická scéna nějak zlepšila, to se mi opravdu moc nezdá. A jak vy vážně koukáte na perspektivu českého boje o návrat vody do našich rukou? Já to mám veru v RNTách a mám tam nějaké limity. A ten první limit je 5 roků a optimistický výhled je 5 roků a druhý je 10 roků. 5 roků je postavené na tom, že on už to není o jednom člověku. Jo? Těch lidí, které jsou v té vodárenské skupině kolem vody, informovaných, kteří já jsem nikdy nedělal v sociální sítě. A v roce 2013 jsme to nějakou formou spouštěli. Každý mi říkal z marketingu, mi říkali, to nebude fungovat, to nejsou kočičky, to nejsou pejsci. Dneska tam máme, prosím vás, já nevím, 60 tisíc lidí, kteří ty informace, a tam jsou jenom fakta k vodě. Jo? Když se podíváte na reportéry ČT typnu, ale třeba 34 tisíc, 35 tisíc, nevím, jo? Nebo Transparency International, my máme dvojnásobné počty. Ti lidé to šíří, sdílí. Je těch 60 tisíc lidí, kteří podepsali petici, s kterýma komunikujeme, protože máme s nima komunikovat přes maily, dovzděláváme, oni dovzdělávají. Ta vlna ze spodu těch občanů, kteří jsou informovaní. A pozor, to není o tom, že Novotný něco říká.
oni ví, kde si mají šáhnout na web. Tam narostla sledovanost webu nějakých 380 tisíc lidí. To znamená, to každým rokem jako roste a roste to už jako progresivně. To znamená, je vidět, že za prvé cena zdražila, všechno zdražilo, za druhé všichni cítí, že jako drahá voda je problém, ale větší problém je ten cizinec, ten Trautenberg, to je můj studní, jako ten mi tam vadí jako čím dál tím víc, protože já chápu, že oni vám zkasírujou vždycky. Vy odebíráte málo, tak zaplať paušál, odebíráš moc, tak zaplať moc. Ano. Jo? Potrestám tě za to, že ji šetříš, což ano. Jako já to u té městské vodárny, která potřebuje vydělat na ty peníze, aby mohla reinvestovat, tam jsem ochoten to tolerovat. Ale proč bych měl fakt jako platit někomu nějaké jachty, jo? Anebo ještě to, že bude mít na úplatky, aby si mohli ty politiky jako nějak jako ochočeně navodit na vodítku. Takže já říkám 5 let, protože ta situace je kritická, to odvětví má problémy, jak z pohledu strašně moc povodlo, já vím, že to zní hrozně, ale sucho strašně moc pomohlo, protože lidi pochopili, že ta voda je něco, co se musí řešit. A já si myslím, že to roste tím, jak dělám ty schůzky s těmi senátory, s těmi poslanci a podobně, tak my je pak jako už informujeme 6 let a oni začínají chápat, protože už jsme to udělali v roce 2021-2022. My jsme dali, teď to 27 senátorů obhajuje mandát. Z těch, tyhle ti hlasovali proti, ti to se zdrželi a ti to hlasovali pro. Z těch 9 z nich, kteří hlasovali proti, už tam není. Neříkám, že těch nových 9 už je na naší straně, ale s nima zkusky proběhnou, vysvětlíme, doložíme. A druhá věc, volby do senátu jsou co 2 roky. Když to začne řešit zhora jeden zákonodárný orgán, zákonodárný, a to jsou lidi, kteří jsou v těch politických stranách, tak oni si vysvětlí za prvé, že to je vážný problém, za druhé, že je to ohrožuje, a za třetí, že to kazí jméno té strany. Pokud ta strana tady chce fungovat a nezačne řešit vodu, tak se vsadím, že tohle je jeden z dalších takových těch velkých závaží, které si na tu misku vah, jestli ano nebo ne, pro ty lidi dělá. Takže já říkám 5 let, protože si myslím, že jestli teď tam máme 20 rozumných, kolik potřebujeme majoritě v senátu? 41. A když vemu, že 9 se podařilo, tak to jsou ty 4 roky, o kterých mluvím. To je ta optimistická varianta. Těch 10 je záporné v tom, že prostě to půjde menším poměrem počtu lidí a musíme to rozjet i ve sněmovně, což děláme. Takže jako, myslím si, že to máme vymyšlené racionálně, správně, rozumným politikům to pomáhá, těm nerozhodným to pomáhá taky a darebáci budou furt darebáci, tak jediné, co je, tak říkám, volíme my. Takže dobře. Pustme politiky k vodě. Dobře, to je hezký. No, pane inženýre, váš optimismus bych za normálních okolností asi nezdílel, ale vzhledem k té vaší životní pouti tou vodou a tím, co jste prodělal, tím, co jste obětoval, tím, co jste do toho musel vložit a co vás to, abych tak řekl, stálo nejen finančně, skoro bych se odvážil ten optimismus sdílet. Diváci naši najdou na našich stránkách odkaz u tohoto rozhovoru, odkaz na onu petici a já velmi prosím, pokud vás to zaujalo, tento rozhovor, a pokud vás zaujal problém fenoménu, který když nemáme do 3 dnů umíráme. Zkuste se tomu věnovat. Pane inženýre, jsem rád, že jste u nás byl a snad ne naposledy. Děkuju za pozvání, děkuju za rozhovor. Já k tomu dodám jednu krátkou větu. Pokud se nám to podaří ve vodě, není to cesta, aby se to podařilo v dalších odvětvích. To je skvělé. Vážení a milí, já myslím, že skoro optimističtěji bychom skončit nemohli. Děkuju vám a všechno záleží na tom, co říkají slova písně Voskovce a Wericha, naší tradiční známé znělce. Když na svůj dom miliony, všichni proti větru, proti proudu, odstoupíme o 100 kilo.